Pokles výkonnosti našeho mužstva pokračoval v utkání se Spojenými státy. Zámořští svěřenci Davea Petersona po úvodním demaklu od Sovětského svazu naopak usedli do zdviže a jeli hezky nahoru. Porazili Švédy Kanadu a nám dal o to už ve druhé minutě gól. Hráči Spojených států znovu dokázali, jak obrovskou výbavou je pro moderního hokejistu Bruslin. Když k němu přidali aktivní pružnou obranu, skvělého broučka Van Bisbrouka v brance a bleskový protiútok, vznikl z nich tým, který dlouho proháněl pražské favority. Z našich se málo kdo dokázal vyrovnat s jejich osím bodáním. Jediný jihlavský tank Válek byl proti tomu všemu odolný. Silou vůle propasíroval puk do Van Bisbroukovy branky. A začalo se blízkat na lepší časy. Jenže rychlonohý soupeř vydržel. Šikovnou aktivitou se dostával do útočné třetiny a ještě dvakrát byl před králíkem k neudržení. Naši najednou neměli čím odpovědět. Střelba z dálky pomohla jen Van Wiesbruckovi k laciné popularitě. Spolehlivě ho rozchytala. Vlastně jsme hráli my zámořský hokej. V šatně zůstala fantazie. Nastřelování kotoučů do třetiny jí nemohlo nahradit. Po vítězných rozpacích přišla první porážka. A zlatý sen byl najednou kosmicky daleko. Tím spíš, že po každém utkání nastupoval lékař naší výpravy, doktor Trefný, prodloužené směny. Zranění, nemoci, to vše si vyžadovalo doslova údernické nasazení. Naše mužstvo vlastně hrálo na mistrovství pokaždé v jiném složení a nejvíc stále chyběl zraněný Petr Rosol.